příjemného podzimního počasí se dne 15. října 2014 uskutečnila další z akcí Do lesa s lesníkem. Tentokrát společně s nadací Dřevo pro život přivítala děti i střední lesnická škola v Hranicích, která si pro pozvanou školu přichystala jedno ze stanovišť. Celá akce se konala na školním lesním polesí Valšovice. Tak seznámili jsme děti s lesem a hlavně rozdělení stromu na jehličnaté a listnaté. A poté jsme se vrhli na sázení stromečku. Děti jsme seznámili, že aby stromečky jsme mohli ožínat, tak musí mít od sebe určitou vzdálenost, aby mohli růst. Navzájem si v růstu nevadili. No, seky. Jo. Sílu, ještě sekni. Děti si vykopali díru, zjistili, že to opravdu není tak jednoduché. Používali k tomu 3 nástroje, rýček, klasickou motiku a sekeromotiku. Na to strčili stromeček do díry a samozřejmě se museli seznámit, že stromeček je třeba přikryt a přišlápnout. My si tady něco řekneme o tom, že se les jako porost musí vychovávat. Na našem stanovišti jsme se snažili dětem vysvětlit, proč je důležité porosty vychovávat, starat se o ně od mládí až vlastně po dospělý porost, a vyzkoušeli si, jaké to je být lesníkem, vyznačit zásah, který se jmenuje probírka. Děti byly trošku menší, než jsme původně mysleli, ale i ty prvňáčci to nakonec zvládli. Čím je rovnější kmen, tím je to lepší, protože cílem tady toho pěstování, kromě kyslíku, kromě toho, že to tady je pěkný, je, že z toho máme dřevo. Na naše stanovišti děti vyzkoušeli změřit různé veličiny, pro ně třeba výška, tloušťka, zjišťování věku stromu a podobně. Viděli, že to není jenom teda o tom pěstování, kácení stromu, ale že les se teda eviduje, měří a podobně. Takže viděli i to poslední, co k tomu lesu patří a podle čeho se plánuje a podobně. Ty si to dáš k oku a musíš mít tady tohle na patě stromu, na tom, kde vyrůstá ze země, a toto na špičce stromu, a musíš odstupovat tak daleko, dokud to nevidíš. 18 cm. Tady 20, 30, 38, že jo, jestli čtu správně. Jo, 38. Tak u nás na stanovišti si se děti dozvědí práce myslivce, že spočívá v tom, že jeho nástroj je dalekohled. Mají tady nachystány 10 obrázků, které si najdou, určí zvíře, pak to zase obejdeme s nima ještě jednou, zkontrolujeme je. Oni jsou rádi, že mezi sebou soutěží, kdo toho víc našel. A pak ještě tady pro ně mám kůže, které taky na ně si můžou šáhnout, na všechno si můžou šáhnout, vyzkoušet si, jaká ta srst je, letní, zimní. Dozvědí se, jak se kácí stromy v lese, jak se přijímá dřevo, vyzkouší si to přijat taky, vysvětlím něco ochranným pomůckám, motorovou pílu si potěžkají. Na ten strom potom klepnu, až ho skácím, potom se říká přijímání dřeva, tak na to klepnu délku a potom na to ještě klepnu průměr. Vidíte tady práci s koňma. Povozí se na koni. Tak před naším stanovištěm se děti seznámili se stromama a na naše staviště přišli s tím, že si tak jenom oprášili, co se všechno z dřeva dělá. No a zkusili si s dřevem pracovat, protože řada z těch dětí pracovní nástroje moc do ruky nedostane, takže pro ně je tak docela zajímavý zkusit řezat pilkou. Na uřezané kolečko si pak každý mohl vytisknout vzor obrázku, který si sám vybral. Když
všechna stanoviště byla připravena. Myslím si, že si děti vyzkoušely spoustu věcí, viděli, jak to v lese vypadá, zažili si, byla to zážitková taková forma výuky, takže podařená krásná akce, jsme velmi spokojeni. Mně se líbilo to kácení. Ty konice, jak tam kaceli to dřevo. Zvířata. V závěru celého dne si děti kromě nových zážitků a překvapení, které na ně v lese čekalo, odnesly i sladké koláčky, na kterých si pochutnali i paní učitelky. Jsme velmi rádi, že pozvaná základní škola Hranice byla s akcí spokojená a děti odjížděly velice nadšené.